Takže opět sledování oblohy, tentokrát tamhle je krásný měsíc, to je asi celkem jasný, když si ho takhle zoomnu tím mobilem, tak to samozřejmě stojí za veliš prdel. Takže se na to opět podívám Skywatcherem. Tady někde je ta dírka. No, malinko nám to zdrhlo. No tak. Je trošku problém to udržet na tom malým kukátku. Ještě navíc to teď svítí jak prase, takže to není dobře vidět. Teď ty mraky odešly, tak je to blbý, no. Tak zkusíme snížit expozici a jdeme na to znova. Vypadá to o něco líp, ale furt je to jasný. Moc jasný. Tady je i vidět vlastně druhý okraj toho měsíce, tedy ta tmavá část. Aspoň v obrys, když už nic teda. No tak je to blbej mobil, že jo, co nemůžu potom chtít zázraky, že jo.